Věříme jediného živého pravého Boha Ježíše Krista Nazareckého, krále židovského. Skrze Židu přišlo spasení. A tak žehnáme i dnes Izraeli. Šalom, pokoj. Haleluja. Šabat šalom, Ježíš je živý. Ježíš je tady. Ježíš je s námi. Kde jsme my, on je tam. Kde je on, my jsme tam. Protože jsme s tím sjednoceni v jediném Duchu svatém, který nám byl dan, který je tady a zastupuje Ježíše Krista. A my jsme tady zastoupení Pana Ježíše Krista, abychom vám sdělili tuto dobrou zprávu, že nemusíš žít v nemocech, problémech, ve starostech, ale můžeš být od toho všeho svobodný, proto Ježíš přišel, aby nás z toho vysvobodil. Ježíš za nás zaplatil. Nejsme vykoupení ani zlatem, ani stříbrem, ale drahocenou krví Ježíše Krista. Skrze lásku, protože Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby každý, kdo uvěří v něho, nezahynul, ale měl život věčný. Člověče, zastav se a poslouchej pravdu. Když poznáš tuto pravdu, tak pravda tě vysvobodí z každé lži. Je tu pravda o věčném životě. Můžeš si vybrat, kde chceš trávit věčnost, protože smrti to nekončí. To je začátek věčnosti. A dnes máš tu volbu, kde chceš trávit věčnost. Duch a duše, když vyjde z těla, tělo je hmota, toto zůstane. Ale kde bude trávit duch člověka a duše? Jestli v pekle, ohnivém jezeru, anebo bude na věky s Bohem v nebi, v jeho radosti. Je to na každém z vás, na každém z nás, pro co se rozhodneme. Dnes je tady ta dobrá zpráva, kterou vám jsme přijeli říct, abyste jednou neměli výmluvu, že jste neslyšeli, že jste nevěděli. A proto jsme my tady, abychom vám zvěstovali tuto radostnou zprávu, že Ježíš vás vykoupil z otroctví hříchu. Amen. Haleluja. A já už chodím s Panem Ježíšem přes 30 let. Byla jsem tvrdý ateista. Vyrostla jsem v komunistické rodině. O Bohu se nemluvilo. Ale jak čas běžel, jsem se vdala. Mám 4 děti, 3 dcery a syna. A stala se jedna věc taková, že jsem onemocněla, nemohla jsem se hýbat. Měla jsem odvapnění kosti a chabnutí svalu. Takže jsem v takovémto období vždycky strávila čas v nemocnici pod kapačkami. Doktoři mě léčili přes 20 let a nakonec mi řekli, že budu na vozíku. Ale mezi tím uvěřila má nejmladší dcera a modlili se za mě. Mluvili o mě s Bohem. A Bůh mluvil se mnou. Co chceš? Chceš být zdravá, chodit do práce, anebo chceš být nemocná a mít důchod? Samozřejmě, že jsem se rozhodla být zdravá a chodit do práce. Práce se nebojím. A tak jsem to říkala paní doktorce a paní doktorka se na mě podívala a řekla, no paní, buďte ráda, že to je, jak to je, a počítejte do budoucna, že budete na vozíku. V duchu jsem si řekla, no díky za útěchu. V té době jsem bydlela v Třinci a má nejmladší dcera v Těšině. A tak uplynul čas, za 4 roky jsem znovu onemocněla, měla jsem vycházky, v té době jsem pracovala pod Beskydami od Rychovicí na poště. Tak jsem si tam jela pro peníze,
sedla jsem do autobusu a jedu. Ale řeknu vám jednu věc. Jestli se setkáte s Bohem, tak nejste stejní. Už se něco s vámi děje. A tak v té době jsem byla taká zamyšlená a pak jsem se probrala a říkám, proč jedu do Těšina? Jsem chtěla jet domů do Třince. Ale nevadí, půjdu za tu nejmladší dceru. Tak jsem šla za tu nejmladší dceru a dcera šla naproti mě a říká, mami, kam jdeš? A já říkám, no jdu za tebou, kam ty jdeš? A ona říká, já jdu na modlitbě, jestli chceš, tak pojď se mnou. Tak jsem šla s ní a tam byla taková mladá skupinka a oni říká, jo, my se budeme za vás modlit. Tak v jazyci. Je to dar od Boha, to se neučíme, dáme, máme to dar. Tak se modlili, nic se nedělo. A v tom se jeden bratr zamyslel a říká, jestli nevěřím na horoskop. Vám jo, věřím, se mi to plní, tomu věřím. On říká, tak to ne, to je okultismus, tomu nevěřte. Tak jsem se z toho řekla, nevěřím. Znovu se modlili v těch jazyci. A ta bolest se vystupňovala a odešla. A já jsem byla vysvobozena z toho otroctví, nemoci a bolesti. Jako z vězení. A pak se mě ptali, jestli věřím, že mě Bůh uzdravil. Já říkám ano. A chcete modlitbu spasení? Ano. A když jsem říkala, pane, přijď do mého srdce, a buď mým pánem a zachráncem mého života, jsem viděla jeho tvář, jak je šťastný, že konečně ten zbabraný život jsem dala pryč a přijala ten boží požehnaný život ve zdraví, v lásce a v radosti, protože to je plán, boží plán pro každého člověka, aby žil na zemi šťastným životem, vítězným životem, protože přicházejí zkoušky, přichází to zlo. Ještě jsme na tomto světě, kde vládne to zlo, ale my vždycky v Kristu vítězíme skrze víru. Skrze víru vítězíme každý den ve jménu Ježíše Krista. Amen. Buďte požehnaní, Bůh vás miluje. Amen.